Co? Na mezi čas 200 metrů. A můžeme si představit klidně druhou rozprávku na 200 metrů pasažem. A už bude v plném přezemí závodnic na dráze číslo 1 poplavek Kateřina Šestáková z Neratovického plaveckého klubu. Na dvojici uvidíme Barboru Krušelovou z Lokomoty Rybu. Na trojice se nám představí Veronika Pínová z Portovníku Plavání Kolín. Na trojice Lenka Horvátová z Portovníku Police Nimbur. Na pětce Eliška Dvořáková z Portovníku Plavání Kolín. Thank you.